Star. S touhle objednávkou jsem si dal fakt práci a záležet, protože mám vyčinit jedné paní z personálního oddělení. Tak jsem si sedl, napsal žádost o práci a poslal to té paní. A já jsem si jistý, že už to tam prostě musí mít, ale co ta paní provedla, tak to se právě ptám teďko Karolíny. Karolíno, ahoj. Ahoj, Vládě. Ahoj, tak jak to je? Tak jsem tě, jako víš, že žádala jsem o jednu práci s kvým učí. Když jsem se tam o to místo ucházela, tak prostě mám takový pocit, že ta paní z personálního to dá nějaký svojí vlastní příbuzný, která o tom absolutně nic neví a absolutně neberou ohledy na to, že já mám na to praxi, zkušenosti a tak dále. Jasně. A strašně ráda bych se paní Novotný teda pomstila. Dobře. Pomožný. Bude to možný, já to zkusím, ty buď na telefonu, ano? Díky. Prosím, personální. Dobrý, tady barák. Vy si přijete co? Já bych chtěl práci. Práci, dělat rukama. Jsem tak vám posílal životopis. Jo, tak. Prosím vás, jak se jmenujete? Barák, jako dům. Barák. A počkejte, já se tady mrknu, co tady mám. Ježišmarja. Poslouchejte mě, tak našla jste to už teda? No, teď jsem to našla. Tadyhle vidím nějaký papír, teda jste na to svačil. No takhle, máte pravdu v tom, když jako píšu a jim, tak se mi u toho líp přemýšlí, jako. Aha. Poslouchejte mě, a mám teda šanci u vás mít tu práci? Pane Barák, prosím vás, jaké máte dosažené vzdělání? Tady na tom cáru není vůbec nic? No já, když jsem žádného nedosáhl. Vy nemáte vůbec žádné vzdělání? No tak nějaké mám, jo, ale jako... A to že... je? Základní školu jsem chodil. Výborně, Ale moc dlouho mi to nevydrželo. A ježišmera. No, neposlouchejte mě, ale mě to dojíždění prostě nebavilo a tak, jako, takže jako ve finále nebavilo. Naši mě šoupli za odměnu jako do ústavu, no, tak ale to tam je napsaný, ne, že mě šoupli. Jo, pane Barák, prosím vás, tady je napsáno šoupli s tvrdým i, no. Šoupli. No, to je jedno, ale tak jako... Pane Barák, prosím vás, tady jako máte vyloženě pravopisný chyby, já vůbec netuším, co bych vám dával. Ale tak nebo já myslel, že vás zajímá životopis. Prosím vás, to ano, životopis, ale mělo by to být nějak strukturovaný a ne, abyste mě poslal tady nějaký prostě nesmyslný mastný cár papíru. Jako já tady z toho vyčtu teda samý hruzy. No tak moment, podívejte se, paní, jo. Já vím, že slovo životopis se skládá ze dvou slov. Život a přípony pis. Jo? To, jo. To náhodou vím, jo? Bezvadný. No a slovo život, to je jako co jsem prožil, ne? Jo? No. A slovo pis, to bych tady radši neprobíral, teda upřímně. No, to teda jako, no. A podívejte se, pane Barák, já vám něco povím. Možná, že teď jste se trošičku trefil do nějakého IQ, malinkatýho, ale vy můžete tak maximálně v parku napichovat vajgly. Takovýho hlupáka já tady rozhodně v žádném případě nezaměstnám. Ale poslouchejte mě, hlupák je taky jenom člověk. No. Víte co, tak ale třeba, když bych přišel osobně, co kdybyste změnila názor, to můžete, ne? Prosím vás, nechoďte sem, práce pro vás tady nebude, nechci, abyste sem šel, jste individuum, který já v životě nezaměstnal, tak si to zapamatujte při vašem IQ, rozuměl jste mě? Pomsta je sladká. No, když by ta práce byla, když dáváte příbuzným, co? Prosím vás, jakým příbuzným? Kde je tam vůbec? S kým mluvím? No, dobrý den, tady paní Nová. Já jsem se o to místo ucházela, to místo tiskují mluvčí u vás. Měla jsem na to veškeré předpoklady. Na tu práci se hodím, mám praxi všechno a vy jste to klidně dál s tím příbuzný. Tak jste na něco takovýhleho přišla, prosím vás. Já jsem se skončila, jako já mluvím, jestli vám to nevadí. Ne, to mě vůbec nevadí teda, ale hlavně mě řekněte. Jako necháte mě domluvit? Nechám vás domluvit, pokud mě nebudete z ničeho teda obviňovat. Ne, moment, mě z tohohle toho špatně, mě z toho navracení. Vy máte nějaký důkazy, že já jsem někomu něco očoupla? Poslouchejte mě, já to takhle nenechám. Já si rád stěžu u vašeho nadřízenýho. Jasně. Jo, a ten si vás rád nechce rád. Jasně, jen si stěžujte. Pokud s tím teda náhodou nespíte. Co jste to řekla? Co jste to vy řekla? Já jinak nevím, co vy tam na tom vaše místě vlastně vůbec děláte. Prosím vás, halo? Halo? No to je teda prostěrná. Chcete se taky pomstit? Nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.